Dobrý večer, děkuji. Děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Vzniká ve světě takový hnutí, teda v tom západním, zejména bohatým světě, že je nepřípustný, aby lidi dávali na Instagram fotografie a používali ty filtry, které jaksi je zkrášlujou, a že to je neregulární, protože zaprvé pak, když je někdo vidí naživo, tak je z toho otřesený. To jsem zažil sám, to je opravdu nebe a dudy, ale tak to je úděl fotografie, a že dokonce i někteří ty mladí, kteří se na to dívají, takže taky je to deprimuje, že tak nádherný nejsou, to znám taky dobře, ale a že by se teda měli omezit ty filtry, anebo že by se měli zavázat lidi, že nebudou používat ty filtry, no to myslím, že je ohromně pokrytecký, to vždycky bylo, je a bude. Na fotografii, to se pak říká, kdo je fotogenický, to známe, že jo, tam vždycky nějaká troska, říká se, není fotogenická, je moc hezká jiná, ale není fotogenická. No a znám i ze svého mládí, že na fotce ta holka byla krásná, pak přišla karikatura toho, co jsem viděl, no tak je, a nemluvím, podívejte, já jsem teď taky nalíčený. Kdybyste viděli tu pravdu, nevěřili byste vlastní oči. Ale takovej svět a život je, prosím vás, a ženy se malují. Vody jak živa, malují, natírají si nechty, lež, klamavá reklama. A jak ji milujeme.